Marš! Posílám s Bohem. 7. mechanizovaná brigáda je jednou ze dvou brigád, kterými armáda České republiky disponuje. To je jediná těžká brigáda v armádě České republiky, která je předurčena k plnění úkolů s vysokou intenzitou v rámci vysoké intenzity konfliktu. Má celkem 4 jednotky. Z toho 3 mechanizované prapory, 71., 72. a 74. mechanizovaný prapor a disponuje taktéž jedním tankovým praporem, 73. tankovým praporem dislokací Přáslavicích. Těžká brigáda znamená v pojetí laickém, znamená, že disponuje těžkou technikou podle capability code, capability statement, což je členění jednotek v rámci sil NATO, tak je to, ta těžká brigáda musí disponovat právě těmi 3 mechanizovanými prapory na pásových bojových vozidlech. A co se týká tankového praporu, tak samozřejmě na tancích. Mechanizovaný prapor je vlastně hlavní manévrová síla armády. Myslím si, že součástí 7. mechanizované brigády vystupuje v současné době na výsluní díky tomu, že bude v budoucnu přezbrojen novými pásovými vozidly CV-90. Náš 71. prapor, přestože se vyznačuje těmi vozidly na pásech, tak plní operační úkoly i mimo tyto vozidla jako pěchota. To znamená, že naše deklarace vůči Alianci je jasná, je to těžká mechanizovaná brigáda, které jsme součástí. Od 90. let jsme působili na Balkáně v mírových misích SFOR nebo KFOR, kde jsme zabezpečovali zejména hranice. Určitě je potřeba zmínit nasazení v Afghánistánu, ať už v mírových misích v rámci provinčních rekonstrukčních týmů nebo v bojových misích, kdy jednotky působily na základě Bagram. Nesmíme zapomenout na nasazení v Mali, v provinciích Bamako a Kulikoro. No a samozřejmě v současné době jednotky působily v rámci předsunutých jednotek battle groupu na východním křídle, ať už v Litvě, v Lotyšsku, v Estonsku a nebo v současné době na Slovensku. V současnosti náš prapor plní úkoly ve výcvikovém prostoru Lešť na Slovensku, kde působí na východním křídle v rámci bojové předsunuté jednotky. 4x neobrněné vozidlo, náplň 2. Mechanizovaná rota se vyznačuje vysokou mobilitou, mohutnou palebnou silou a zároveň ochranou proti zbraním hromadného ničení. Boj mechanizované roty zpravidla nebude probíhat izolovaně, ale za přispěním dalších sil a prostředků, kterými můžou být přidělení družstva dělostřeleckého průzkumu pro navedení dělostřelecké palby. Pokud je dostupná letecká podpora, tak zároveň může být přidělen JTAC, můžou být přidělení ženisti. V sestavě roty působí přidělené i vyprošťovací vozidlo, dále ambulance pro svou zraněných. Naší výhodou je určitě rychlost, na jakou jsme schopni provádět přesuny a zároveň palebnou silou, s kterou jsme schopni ničit toho samotného nepřítele, ovládat objekty steče, bránit prostor obrany a tak dále. Služba u mechanizované roty je náročná jak časově, tak zároveň i fyzicky. Proto na mechanizované rotě slouží především vojáci, kteří jsou psychicky a fyzicky odolní a zdatní a dále tady tomuto výcviku na prodloužení nebo respektive na zdokonalení v tady těch oblastech se věnujeme. Nejdůležitější vlastnosti příslušníka mechanizované bojové jednotky v podstatě týmovost a dobrá fyzická kondice. To ostatní jako odbornost na určitou zbraň, po případě řidičskou a tak to všechno už se nějakým způsobem vypiluje v průběhu výcviku. Ale ten základ, aby měl týmového ducha a měl dobrou fyzickou kondici, je fakt jako priorita. My jsme i v rámci našeho nasazení, v rámci posílení východního křídla Aliance na území Slovenska, kde Česká republika působí jako vedoucí národ, tak jsme poměrně značně implementovali i nasazení příslušníků aktivní zálohy, a to nejen na základních funkcích, ale i na funkcích štábních. Takže to je jedna z našich výsad a domén, kterým 7. mechanizovaná brigáda disponuje. Vojáci spolu musí hodně spolupracovat a nejdůležitější je týmová spolupráce. To si myslím, že je zásadní už i na tom základu, to znamená na družstvu. Přátelství je podle mě ta nejzákladnější věc, kterou tady najdete.
z těch lidí, kteří spolupracují každý den během toho cvičení ve dne i v noci, jsou kamarádi, musí se na sebe spolehnout. A tady to je největší deviza, když se tady potkáte s vojákem, se kterým jste byli kdysi dávno někde v zahraniční operaci, tak uvidíte, že se k vám hlásí a nebude vás procházet bez povšimnutí. Tady to si myslím, že určitě k mechanizovanému praporu patří. Už to zpívají pan Nohavica v písničkách, Ostrava je kraj rázovitý a přesně takový jsou naši vojáci. Tvrdí, houževnatí, jdou si za svým cílem a udělají všechno pro to, aby dosáhli tohoto cíle. Jakmile se k ním dostanete do skupiny nebo do družstva, tak už pro vás udělají všechno a jsou schopni pro vás nasadit život.